Turnovská firma Solar Monitor začala fungovat už v roce 1997. Tehdy jsme začali vlastně dělat pro americkou firmu Allen Bradley a začaly se vyvíjet vlastně jednoduchá zařízení pro síťové věci a pro programovatelné automaty. Těchto zařízení firma prodala přes 60 000 kusů, pak ale přišla potřeba sortiment rozšířit. Vytvořili jsme monitorovací systém pro fotovoltaické elektrárny. Výhoda našeho systému je, že obsahuje komunikaci se všemi různými technologiemi. To znamená, že ten zákazník si může vybrat, jakou chce použít technologii a pak použije to naše univerzální rozhraní buď jenom pro monitorování té elektrárny, nebo může elektrárnu řídit. Toto řízení je důležité i kvůli ekonomice celé elektrárny. Spotové ceny elektřiny totiž v průběhu dne kolísají a mohou být i záporné, takže by elektrárna musela platit za to, že elektřinu vyrábí. Systémy od Solar Monitoru toho ale dokážou ještě mnohem víc. Poslední dobou je to kombinace s bateriovými úložišti, nebo je tam kombinace vlastně kogenerační jednotka. Dokonce máme i teďka vlastně služby výkonové rovnováhy, kdy tam jsou diesel agregáty a tohle všechno je potřeba připojit na dispatching distributora elektřiny. Za dobu své existence už má firma na kontě hezkou řádku realizací. Realizace děláme po celé republice, od Ostravy až po Děčín, Teplice, Jižní Čechy. V tuhle chvíli máme, co se týče malých zákazníků, to jsou elektrárny nad 100 kW. Tak to bude asi přes 1000 a těch dispečerských řízení na opravdu velké elektrárny jsme dělali asi tak přes 30. Elektrárnu řízenou systémem od Solar Monitoru mají třeba ve Dvoře Králové nad Labem. Projekt fotovoltaické elektrárny na firmě Kupkolo. Máme tady rozvaděč s dispečerským řízením. Jsou tady 2 rozpadová místa, to znamená 2 objekty se střechami. Solar Monitor jako technologická firma působící po celé republice samozřejmě stále hledá nové kolegy. Děláme vlastně silnoproud, slaboproud, datovou komunikaci i vlastně prvky IT. Čili bychom potřebovali někoho, kdo tohle všechno umí. Je to v podstatě elektrikář s počítačovými znalostmi. Co říkáte? Nelákalo by vás pracovat ve firmě, která dodává smysluplná řešení svým zákazníkům a dokáže ocenit šikovné a pracovité lidi?